Vejš, ať se houpá. Opravdu zastaví nebo uhne. Žabo, odjeď z lodí. A žabo, pryč! Teď pryč! Žabo, odjeď! Odjeď, ale si Vem to čumákem k ní. Helčo, čumákem k ní. Tak jdu. Nebo... Tak, dobrý, stačí. No jo. Tak houpej, rozhoupej se a na břeh. Pracuje ta halusta praští přes palic. A já pro tebe nejedu, to doběhne. To doplaveš, jo. Až k jezdu. Žabo, zaber! Jdeš fakt! Žabo, zabera, mám uklítáda. Ale měla si spořit pěšince. No ale nějaká krysa za tebou plave, ujížděj. Hodni víš. Máš na to! Otoč to posuně k ním. Zabereme, hej ho! Je, ta plave perfektně.